Ahoj, já jsem Iva Köhler, manažerka Paper Hubu v Paralelní Polis. Milí přátelé, bych vás chtěl přivítat u dalšího z našich rozhovorů na téma Jak podnikají profesionálové. A mým dnešním hostem je Iva Köhler, která má na starosti coworking tady v Paralelní Polis, Paper Hub, takže hodně zvláštní profese, specializace. Ivo, díky, že si přijala mé pozvání a já jsem vlastně přijal tvé pozvání tady do Hubu. A vlastně díky tobě tady jsme, že? Díky tobě tady máme školení, networky a já musím říct, že Paralelní Polis, to místo jsem si úplně zamiloval, takže jsem strašně rád, že tady můžeme být, že to můžeme natáčet a z velké části je to vlastně tvoje zásluha, protože ty jsi jako nějakým duchem tady toho aspoň pro mě. A co vlastně teda, co ta tvoje práce obnáší? Ty jsi tady v podstatě jako externista, který zajišťuje tady tenhle chod, jsi placená v bitcoinech. Kdybys mohla trošku představit vlastně jak Polis, tak tu tvoji práci, aspoň jako takhle na začátek našeho rozhovoru. Tak já vlastně pracuji tady rok a půl, jsem manažerkou coworkingového centra Paper Hub, což obnáší takové ty běžnou agendu spojený vlastně s provozem takového komunitního místa. Pro mě vlastně na začátku, když jsem začínala před rokem a půl, tak to bylo místo, které bylo nějakým způsobem zařízené, ale nemělo ještě svoji vlastní identitu v rámci Paralelní Polis, nemělo tu svoji komunitu. Takže pro mě to bylo najít vlastně obyvatele, lidi, kteří se budou rádi chodit pracovat, kteří se rádi vyzkoušejí takové ty nové technologie, které tady propagujeme a budou souznění s tím duchem, které Paralelní Polis představuje. Vlastně teď možná je ten dobrý čas říct, co to vlastně Paralelní Polis je. Je to takový freedom think tank nebo inkubátor společenský, technologický, já to nazývám i takové jako hřiště nebo cvičiště pro vlastně všechny lidi, kteří mají otevřenou hlavu, zajímají se o technologie, mají takové jako myšlení out of the box, jak se říká. Rádi vyhledávají vlastně nástroje, které jim umožní svobodnou práci, svobodnou tvorbu. Ten coworking vlastně působí tady pouze jako jeden z konceptů Paralelní Polis, což je vlastně projekt skupiny Stohoven, což možná je známější pojem i pro ty mimopražské, protože sídlíme v Praze, v Holešovicích. A kromě toho coworkingu je zde vlastně zázemí i bitcoinové kavárny, 3D tiskové dílny Makers Lab a hackerspaceu tady s tím přednáškovým sálem, kde právě natáčíme. Takže já tomu říkám, je to takový all-inclusive balíček, 4 v 1. A vlastně pro mě jako manažerku provozní toho coworkingového centra je to o tom dostat sem lidi, kteří mají ochotu si vyzkoušet ty nové technologie, vyzkoušet poprvé bitcoin, hledají to zázemí pro práci, pro to svobodné setkávání a trošku je nakazit tou naší filozofií, která není pro úplně každého přístupná, ne každý ji vyhledává, ale o to větší radost máme, že vlastně se nám daří tu komunitu zde budovat. I díky takovým projektům, jako je Na volné noze, jako City, to k nám přivádí vlastně profesionály, kteří hledají trošku takové nekonvenčnější, neformální prostředí pro jejich akce nebo místo, kde se můžou setkat s novými zajímavými lidmi. Moc díky za ten úvod. Vám se vlastně povedlo tady vybudovat jako prostor, který je unikátní. Vy jste vyhráli zasedačku roku, teď jste nedávno vyhráli vlastně nejlepší coworking v Česku, ocenění vlastně nějakou startupovou komunitou. Takže jako objektivně i ten coworking jako je hodně úspěšný. A není jednoduchý vlastně budovat jednak ten prostor, jednak tu komunitu. To znamená, ty jak o tom mluvíš, tak to působí jako velice samozřejmě. Ale já jsem si jistý, že zatím jako je jakoby spoustu vlastně činností, které nejsou vidět, že jo. Někdo tady musí ty lidi jakoby přivést, někdo musí jako určit, jak ta komunita bude fungovat, jako na čem vlastně stavíš ty? Vlastně ty jsi v podstatě tady jako nějaký community manager, nebo jak bych to jako nazval. To znamená, co jsou tvoje jakoby nějaké pilíře, na kterých ty stavíš, když vlastně buduješ ten prostor a tu komunitu? Protože jenom abych ještě doplnil, mně osobně přijde, že jako budování komunity je jedno z nejméně jakoby prozkoumaných jako témat v oblasti právě marketingu. Jo? Když jsem o tom teďka nedávno jakoby měl takový krátký vstup na iCollege, když jsem se díval, kolik tomu existuje článků, tak to je prostě 0,0 nic. Jo? Prostě to znamená, jak buduješ tu komunitu ty? A myslím si, že jsi v tom velmi dobrá, takže. Tak to mě těší tvá slova, protože já ti řeknu, že na to žádný recept nemám. Já jsem prostě ve svém podnikání takovej takový jako freestylista velký. Nemám ráda moc velké přípravy, nejsem moc příznivce nějaký strategií, prostě tak jako jednám od srdce, jak to cítím. A já bych řekla, že ta komunita tady, která vlastně v tom Paper Hubu se sdružuje nebo vůbec okolo Paralelní Polis, rozhodně není práce jednoho člověka. Jasně. Nejsem to jenom já. I když já mám na starosti vlastně takový ten ekonomický chod, marketing, komunikaci toho centra, tak přece jenom vycházím z toho podhoubí, které tvoří Paralelní Polis. A to je vlastně spolu se mnou a řeknu mojí asistentkou, jenom pro ten samotný hub, a s dalšími vlastně 5 kolegy, kteří se starají o ten každodenní provoz Paralelní Polis, jenom takové jako malý takový jádro celého projektu, ale vlastně tu komunitu, nebo o tu komunitu se tady stará vlastně nějakých 30 lidí, hlavně dobrovolníků, kteří vlastně nám pomáhají budovat ten brand, dobře komunikovat na webu, na sociálních sítích, pomáhají nám s tím každodenním provozem, s programy, s pronájmy. To jsou všechno věci, které vlastně... Aha, takže to by se... Ty vlastně spolupracuješ s poměrně velkým týmem, kterému můžeš jakoby sem tam požádat o nějakou... Docela často se obracím na ten tým, protože já věřím, že vlastně ta komunita, to je opravdu ten pilíř, na kterém celá Paralelní Polis stojí. A pokud prostě není komunita, v týmu, která něco dělá, která je dobře motivovaná a má ty správné jako inputy k práci, tak prostě ta práce dělána nebude. Takže já bych řekla, že tady jsem trošku za takového... pošťuchovače nebo takového jako provokatéra toho, aby se ty věci děly. Takže rozhodně si nedávám za nějakou svoji jako odměnu, za svoji jako, že to mám jenom já na triku. Opravdu tady mám štěstí, že jsou tady lidi, kteří to dělají stejně srdcem jako já, i když třeba tady nejsou naplno, na plný úvazek, jako to mám já. To jsou opravdu dobrovolníci, kteří sem chodí v rámci svého volného času. Ale ty nám s tím pomáhají, protože, jak říkám, ten Paper Hub to je jenom vlastně jedno patro. Ale to, co vlastně tvoří komunitu i toho Paper Hubu, to nejsou lidi, kteří třeba sem a priori přijdou jenom proto, že hledají místo pro práci. To jsou lidi, kteří sem přišli do kavárny, vůbec nevěděli, že ten coworking je. Dali si tu dobrou kávu, řekli si, tyjo, to je dobrý kafe, navíc za bitcoiny, tak to je hodně zajímavý prostor, sem půjdu znova. Přišli znova, zjistili, tady je coworking, tady je 3D tisková kancelář, je tady zajímavá akce a postupně se tak zapojili, až zjistili, že vlastně jim tady to svobodné prostředí vyhovuje o hodně víc, než ta jejich sterilní třeba kancelář, nebo koukat celý den prostě doma do ledničky, do počítače, a zjistili, že vlastně ten coworking potřebují. Ani to nevěděli, když sem přišli. Takže v tomhle má obrovskou roli i to, jak vlastně působí tým, který pracuje v kavárně, který dělá tady ty akce. Jinak takže, za mě určitě, jak jsem jako spontánní, tak já věřím v takový ten osobní, opravdu osobní přístup. U každého člověka chci vědět, s jakou motivací sem přichází, co hledá, snažím se vymyslet vlastně, jakým způsobem ho zapojit, protože člověk, co sem třeba jde za coworkingem, tak vlastně z něj vypadne, že se taky zajímá o technologie a já mu vlastně ho dokážu líp nasměrovat. Tebe je zajímá coworking, ale ty tady to místo můžeš mít pracovní, když prostě vymyslíš tady nějaký program, který by se mohl týkat technologií, přivedeš nám sem lidi, tak ty tady můžeš pracovat, ale zároveň se tady realizovat. A tohle je další věc, kterou my si myslím v konkurenci, v ozovkách ostatních coworkingů, jsme v tom takový unikátní, že jsme opravdu jako otevřený prostor. Proto o tom mluvím jako o tom hřišti nebo o tom cvičišti. Že my opravdu vítáme lidi, kteří se chtějí vlastně spolu s námi zapojit do budování takového jako paralelního světa, Paralelní Polis, paralelní město. A hrát si s technologiemi, hrát si s těmi novými formáty nebo nástroji, které vlastně ta decentralizovaná ekonomika nabízí, a vlastně vymýšlet ten vlastní program, zapojit se tak vlastně do chodu Polis, a tím se vlastně přirozeně stanou i obyvateli toho coworkingu. Jasně, super, to si odpověděla na řadu mých dalších dotazů, takže a myslím, že to je i dobrý jako vhled do toho, jakým způsobem uvažuješ o té komunitě, jako to se mi velice líbí, vůbec to zapojování těch lidí do toho jako velkého týmu, 30 lidí je dost jako na tým. Jak jsi se vlastně dostala k tomu, že jsi začala dělat tuhletu práci? Ty jsi vlastně delší dobu dělala na francouzské ambasádě. Co bylo tam tvým úkolem? Vlastně? To byla vlastně práce, která, pokud to dobře chápu, těsně vlastně předcházela tomu, než jsi šla do Polis. Je to tak, a těsně navazovala na to, když jsem odešla z vysoké školy. Byl to vlastně takový dream job, opravdu zaměstnání, ke kterému člověk jako zhlíží od těch 10 let, kdy se začne učit francouzštinu, protože v Čechách jsou ty možnosti prostě takové, buď to pracovat v soukromé firmy, co se týče francouzštiny, anebo jít do nějaké státní správy. Nějakým zvláštním omylem mě, takový jako rozeného anarchistu, to zavedlo k té státní správě, takže opravdu hned ještě před ukončením školy jsem se vlastně dostala na francouzskou ambasádu do kulturního oddělení, respektive do Francouzského institutu v Praze, který je tady taky vlastně v Praze velmi známý jako jeden z těch operátorů zahraničních. A bylo to pro mě opravdu takový dream job. Začala jsem vlastně hned po škole pracovat jako asistentka kulturního ataše, potom se postupně vlastně ta moje náplň přelívala víc do takových jako akčnějších věcí, začala jsem se věnovat komunikaci, PR a takhle jsem vlastně 7 let, krásných 7 let pracovala pro francouzské státní služby, až mi jednou asi bouchly ty saze. Bouchl ten papiňák a řekla jsem si, že vlastně mi vyhovuje víc asi takové prostředí, které mi dává prostor pro ten růst, protože přece jenom pro lokála, jak se říká, pro místního zaměstnance, pokud chce pracovat v zahraničních službách na tom v tom svém státě, tak nemá moc jakoby možnosti toho růstu. Všechny jasně. Ty jakoby manažerský vedoucí místa. Tam je jasně dána ta hierarchie prostě. Přesně tak, jsou obsazený vlastně těmi Francouzi, tam není možnost to nějak jakoby prostřídat a vy můžete vlastně pouze pracovat jako asistenti, referenti nebo se starat o nějaké projekty, ale vlastně tam je ten strop. A já jsem tak v tom růstu, tak jak člověk samozřejmě získá to sebevědomí, i když to byla moje vlastně první práce, když jsem samozřejmě během školy měla různé malé takové zaměstnání, ale tohle byl opravdu ten full-time job, tak jsem si vlastně uvědomila, že to není to, co mi vyhovuje. Je to prostě věc, že máte úplně jasně nějaký hierarchický systém, přes který nejede vlak, jste takový jako pěšák v nějaké tabulce nebo v nějakém políčku, protože opravdu ta Francie je tady tím hodně známá, je to centralizovaný stát, takže i tady to manažerské řízení je hodně centralizovaný k tomu nejvyššímu. A to není prostě to, co jakoby mně je přirozený. Takže tam samozřejmě vznikaly během té doby i nějaké takové malé rozpory nebo rozepře o tom, jak by se třeba ty projekty měly dělat, jakou má mít každý zodpovědnost a prostě přestalo mi to tak nějak být jakoby dostačující, to pracovní prostředí. Zároveň jsem zjistila, že rozhodně nejsem člověk, který pracuje od 9 do 5, že prostě mám nějaké svoje biorytmy a opravdu mám velký problém s ranní prací. To zní hrozně, s prací ráno. A tak jsem prostě tak jako si říkala, tak já začnu něco dělat, prostě na volný triko, no ale co, teď já umím jenom tu francouzštinu, vystudovala jsem prostě ekonomku, jsem inženýrka ekonomie, kdyby se mě někdo zeptal na jakýkoliv ekonomický model, tak se schovám do kouta, ale prostě jak já to můžu použít, ta francouzština, prostě tu studuju nějakých 15 let a je to opravdu to moje know-how. A prostě pořád mi nic jako nepřicházelo a já jsem prostě tady v tom jako byla už taková po těch 7 letech taková jako zaprdněná trochu. Vlastně jsem nebyla úplně ten střelec, tak já prostě tady skončím a půjdu dělat cokoliv jiného. A prostě tak, jak jako některé ty věci se mají asi stát v tom správném okamžiku, tak v tu chvíli jsem na Facebooku, na webu Stohoven nebo Paralelní Polis, už nejsem jistá, objevila inzerát, že hledají community managera na provoz právě coworkingového centra. Vůbec jsem nikdy v životě předtím nebyla v žádném coworkingu, nevěděla jsem, co je community manager, ale prostě takhle to tam na mě zablikalo červeným světlem a prostě teď nebo nikdy, takže já jsem během 5 minut měla napsaný motivační dopis, kdy jsem řekla, prostě musíte mě vzít nebo prostě bude zlé. Ne, vezměte mě a bude dobře právě. A poslala jsem to úplně tak bezmyšlenkovitě a vlastně ty věci nabraly tak strašně rychleji spát, že prostě opravdu se mi tady kluci ze Stohoven ozvali, že jsem je zaujala tu asi svojí drzostí. A že mě vlastně zvou na ten pohovor, který pak vlastně to výběrové řízení bylo hodně náročné. Já jsem si připadala, kdybych tady dělala výběrko na šéfku Světové banky, protože opravdu oni byli hodně opatrní, koho si vlastně najmout jako full-time, že do té doby před tím 1,5 rokem byla Polis opravdu úplně, ale taková anarchistická buňka. Tady nebyl nikdo, kdo by vlastně se systematicky celý den věnoval nějakému konceptu, projektu. Bylo to opravdu čistě dobrovolný a tohle měla být první investice, kterou vlastně Stohoven měli udělat do člověka, který by si to vzal jako svůj podnik a rozvíjel to. Takže byli hodně extrémně opatrný a prostě s nějakým teda zázrakem jsem tím prošla a vlastně takhle začala ta moje revoluce, ten přechod z toho centralizovaného hierarchického systému do úplně takového volného, volného punku, svobodného, kdy mi řekli, tak tady máš prostor, tady jsou klíče, jo, možná nějaká sdílená tabulka ve složce v počítači, to tam jako najdeš, no a hodně štěstí. A to bylo prostě super. To byla ta zelená louka, kterou já jsem potřebovala. Vlastně já jsem neměla žádný omezení, nebylo, tak máš na to tolik, můžeš dělat tohle. Prostě máš na to tolik, kolik si prostě vyděláš a prostě dělej, jak myslíš. A vlastně já jsem tak jako zapojila asi tu moji jako přirozenou jako taky talent organizovat, dávat dohromady to věci a lidi. Dream job. Asi jo, asi prostě přišel jenom o trošku díl. A vlastně jsem během velice krátké doby se teda začala tady realizovat a i když teda to bylo samozřejmě, ty začátky byly hodně náročný, protože se seznamuješ s něčím, co vůbec neznáš, navíc ještě bitcoiny, což prostě pro mě, já jsem do té doby neměla vůbec žádnou zkušenost s bitcoinem, já jsem vůbec nevěděla, do čeho jdu. A najednou si dostávala výplatu, nebo výplatu, všechno si fakturovala, jsem byla z toho strašně, fakturovala v bitcoinech. Strašně jsem byla opravdu poprděná, ježiš, co já s tím budu dělat, jako teď to nemůžu říct ani doma prostě, co já s tím budu dělat. A dneska je to jedno z mých nejoblíbenějších konverzačních témat v hospodě. Jakmile začnu jako bitcoinu, tak lidi se na mě sesypou a tak povídají, jaký to je, já to chci vyzkoušet taky, tak je ten obrat jako hodně legrační za tu dobu. Ale vlastně je to tak, musím říct, že... kdybychom měli... No, promiň. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně rok jsem to tady dělala sama, opravdu jakoby čistě rozvoj toho coworkingu, kdy už jsem zjistila, že vlastně jsem na nějakým svým jako maximu, že prostě je škoda, že by se toho dalo dělat víc a už jsme trošku jako víc, co se týče financí, soběstačnější než v tom začátku a přebrala jsem vlastně s kolegyně, takže jsme teďka dvě na ten coworking, což při těch vlastně 60 členech je... Ten rozvoj je znát, já tady už nějakou dobu docházím, takže fakt moc mám rád tady tohle místo. Takže ty si v podstatě jakoby fakturuješ polis, vlastně dostáváš platby v bitcoinech, předpokládám, že normálně daníš vlastně ten příjem, vlastně převedený na koruny, že jo? Přesně tak. A co to znamená to pro tebe nějaké omezení vlastně, jako, nebo co, jaká to je vlastně změna? Je to jenom jako kdybys přijímala cizí měnu, nebo to má ještě nějaké další aspekty, jako kdybys dostávala třeba, nevím, výplatu v japonské měnu, jo? Prostě. Asi výplatu v japonské měnu bych hůře přeměňovala na ty koruny. Možná vlastně tady v tom ten bitcoin je opravdu velice jednoduchý. Je to vlastně bezhotovostní platební prostředek, není to ani měna, je to vlastně pouze uznané jako komodita, ale je to bezhotovostní způsob, jak se dostat vlastně k prostředkům, kdy ty můžeš během několika sekund poslat vlastně někam platbu nebo si inkasovat zpátky na koruny, pokud potřebuji. A vlastně já to nemám s čím srovnávat. Předtím jsem měla plat normálně v českých korunách, teď je to v bitcoinech s tím, že vlastně já samozřejmě mám pořád náklady v korunách. Já musím platit hypotéku, nakupuju, takže já potřebuju ty koruny. Takže teď to mám tak, že část, tu, co potřebuju, si převedu na koruny, které normálně utrácím, poplatím s nimi, co potřebuju. A zbytek je ten bitcoinový a to je můj takový, jako taková moje osobní investice do důchodu. Protože bitcoin při té současné, je to tak dlouhodobým růstu, má velký potenciál vlastně v tom růstu té infrastruktury a lidí, kteří mu věří, používají ho nadále, se zhodnocovat. Takže já si vlastně teď konečně po těch 7 letech v práci, v zaměstnání, umím šetřit. Dokonce i jako vlastně v těch bitcoinech se mi to docela hezky daří. A od doby, co jsem nastoupila, byl bitcoin na nějakých $230, teď je na 770, tak je to příjemné. To je dobrý zhodnocení. Sleduješ hodně teda, předpokládám, kurz bitcoinu a konvertuješ teda na koruny v době, kdy je to nejvýhodnější, že? Je to asi tak, ráno se probudím, vezmu telefon, kouknu a dneska mám kafe levnější. Ne, je to tak, samozřejmě je to stejně tak jako asi s každým, nebo pokud člověk zná třeba obchodování na burze, což je vlastně volný trh, stejně tak ten bitcoin funguje, je tam základní pravidlo. Buy low, sell high, nakupovat levně, prodávat draze. To znamená, že člověk, pokud chce i trošičku si zaspekulovat, tak pokud bude sledovat pouze vlastně tyhle dvě hodnoty, za jakou hodnotu v tom posledním nákupu ty bitcoiny pořídil a za jakou je teďka utrácí, tak může si s tím hrát. Jinak pokud bych já nakoupila a v tom samém, nebo získala bitcoiny a v tom samém momentu je utratila a někam poslala, tak ani nestrácím, ani nic nevydělám. Tam vlastně ten pohyb toho kurzu není nějak výrazný. Předpokládám teda, že protože asi teda máš nějakou větší částku v bitcoinech, takže používáš bitcoin Trezor asi na ukládání. Ty jsi dobře informovaný. Tak nic lepšího není, nebo je? Zatím ne, aspoň tady v Čechách, nebo takhle v Čechách je velká komunita vlastně těch bitcoinových vývojářů. Určitě ten Trezor i v tom celosvětovém měřítku je asi nejbezpečnější hardwareový nástroj na uchování kryptoměn. Teďka máme konec roku 2016, co, kdybychom mohli na závěr říct, co chystáte s Paralelní Polis nebo s Paper Hubem do příštího roku 2017. Tohle to možná poběží v lednu, takže jaké jsou plány? No tak já můžu asi začít tím, že doufám, že 2017 ještě budeme otevření, protože se současnou nebo nedávnou otázkou ohledně EET, tak máme hodně nejen té mediální, ale i té státní pozornosti, takže tohle bude pro nás určitě dobrá výzva vytrvat v tom boji proti EET. Jinak co se týče Paper Hubu, tak určitě je tam zájem o to přivést nějaký nový program. My vlastně teďka ty programy, které děláme čistě v rámci coworkingu, jsou přesně zaměřené na tu podnikatelskou komunitu, ale tím, že vlastně celá Polis funguje jako jeden organismus, tak tady se konají meetupy, které se konají právě třeba té decentralizace kryptoměn, biohackingu, lifehackingu, což je taky hodně zajímavé téma, které ještě tady nebylo nějakým způsobem prozkoumáno. Všechny tyhle koncepty nás hodně zajímají, chceme nabízet víc akcí i otevřít vlastně Polis ještě více té veřejnosti právě v rámci akcí zvenku vlastně od firem nebo od podnikatelské komunity, jako třeba sdružuje portál Na volné noze. Určitě tomu jsme otevření. Hodně lidí se nás ptá i nějakou expanzi mimo Dělnickou 43, tam jsme zatím takový opatrný, i když těch nabídek přichází čím dál tím více, takže to člověku samozřejmě trošku vrtá, jestli už je jako připravený na to otevřít ještě nějakou jako paralelní polis. Jsou tady tam dva takové názory, že prostě jeden říká, tak musíme nejprve sami stabilizovat naše podnikání, protože vlastně s tím bitcoinem a s tou jako soběstačností z pouze soukromých zdrojů ten business model je takový, jaký je. Není třeba úplně jednoduchý a budeme prostě expandovat, až budeme opravdu stát na pevných nohách. Ta druhá část říká, no prostě firma je vždycky takový neřízený chaos, na tož Paralelní Polis, takže nečekáme na to, až bude ta příhodná chvíle, jdeme do toho teď, tak uvidíme, jak se v rámci komunity domluvíme. Určitě nechceme být tady zavřený za černou fasádou, jenom jako ti hackři a kryptoanarchisti v Paralelní Polis, ale rádi vlastně vyjdeme ven i mimo naše zdi. Bezva, Ivo, moc ti děkuji za rozhovor, přeju, ať vám to teda v tom roce 2017 vydrží, držím palce a těším se na viděnou zase tady v Polis. Já se taky těším, Roberté, ahoj.